Mama říkala mi výběrová škola, to náš neporodila jsem přece volá. Ty jsi chytrý, mladý, krásný, jak teď budeš tak nejásný, tak tu školu přece musíš vystudovat. Tak tu školu přece musíš vystudovat. Vše začalo s naším příchodem do Primy, první základ, co to bylo trochu jiný. Všude samé nové tváře, hlavně výraz chemikáře, který vždycky úsměv tváří dětí budil. Který vždycky úsměv tváří dětí budil. Přes sekundu do tercie jsme propluli, měl se bloky, když jsem se poprvé ulil. Všechno pošlo ale hladce a já pokračoval sladce do poslední třídy na nižší úrovni. Do poslední třídy na nižší úrovni. Květa přišla s ní taky větší dřina, my to brali sportovně a byla vsina. Sexta to je dobrý název, pro nás puberťáky název, když se četla jenom první polovina. Když se četla jenom první polovina. Zpěváci jsme řekli, byli pastviny, na kajaku dělali jsme hovadiny. Půlka se nás vykoupala, druhá se nám vyplávala, ale celá výprava si užívala. Ale celá výprava si užívala. Tento rok jsme všichni dospěli, už pili, bez kliku na Moravě jsme trochu popili. Ráno bylo dosti těžké, všichni na metrní, ještě hlavně, že jsme se navzájem nepobili. Hlavně, že jsme se navzájem nepobili. A konečně poslední část naší cesty, musíme, můžem dovolit další resty. Tady maturita a já nevím, jak se sčítá matika, to je prostě problém věčný. Matika, to je prostě problém věčný. Snad to zakončíme super velkým stylu, takhle se to všechno pořádně zapiju. Bude pařit, já se tančit, učitelé budou jančit, když tu vidí, co robím, když se naliju. Když tu vidí, co robím, když se naliju.